Takže ahoj, já vás zdravím u nového videa. Dneska to bude komentovaný let's play z OMSI 2. Pojedeme znova na mapě AFG Prague City Bus, tentokrát na lince 143 z Davidské na stadion Strahov. Tak, dneska tady máme autobus Karosa B961 v nátěru dopravního podniku hlavního města Prahy s evidenčním číslem 6367. Tak jo, můžeme jít na to. Nakopneme si autobus. No jo, zvuky nám pěkně jedou. Tady tohle je náš jízdní řád. Linka je kratší než linka 180, kterou jsme jeli ne v minulém videu, ale teďka nedávno ze sídliště Řepy, tedy na Davidskou. Je to na nějakých 12 minut, tato linka. Tak, hodíme to na panely. Jo, ještě to zkusíme jednou. Aha, tak na přední panel se nám to napsal, tak to musím dát tady přes menu. Tak, stadion Strahov. Jo, výborně. Jo, máme to na všech panelech. Super, dáme si denní svícení. Cestujícím asi rozsvícet nebudu. Nemá to cenu, ještě trošku zatopíme, 15 stupňů celkem málo. Tak, výborně, co bychom ještě mohli? Jízdenky dneska prodávat nebudeme. Úplně jsem to jako nechtěl nějak co zdržovat, protože už takhle na této lince mám vždycky zpoždění aspoň 2 minutky. Když jdu na ten Strahov, tak s takovou by to bylo aspoň 5, což už je celkem dost. No nic, já si myslím, že asi posunu čas a můžeme jet. Odjezd je 09, tak já dám takhle 08. Tak, super. Zahlásíme. Linka 143, směr stadion Strahov. Tak, to bylo služební hlášení. Davidská, přestup na metro a příští zastávka Kavkova. Tak, výborně, už nám to zahlásilo správně. Tak, máme čas odjezdu, tak jedem. Mně se zdá, že teďka ještě zahlásím jednou, aby nám to zahlásilo příští zastávku. Příští zastávka Kavkova. Tak, tam nic nejde. Ta linka tak jede chvíli po stejné trase jako 180, ale poté po zastávce vozovna Střešovice tak odbočuje směrem na Malovanku, se mi zdá. Tak, žádné tramvaje nejedou, tak to můžeme projet. Bože. Tady opatrně. Tak. Výborně, žádný obrubník jsem naštěstí nevzal. Tak, my jsme teda na Kavkové. Zahlásíme. Kavkova, příští zastávka Prašný most.
linka 143, tak byla na této mapce vlastně původní. A nějak 3/4 roku zpátky zde přibyla právě linka 180, kterou už jsme jeli také s karosou, akorát to bylo B961E. Tak. My máme ještě chvilku do odjezdu, tak počkáme. Ano, 9:11, už máme 9:11, tak jdem. No tak předať, tady to vždycky trvá, super, už jedem. Tak. Teďka tam jede T3, myslím, že by to mohla být. Ale netroufnu si říct na jaké lince, protože v Praze se moc neorientuju. Tak, počkáme si na červené. No, nepočkáme, výborně, tak jdem. Tak, tramvaj zabočuje, tak my jedeme tady na koleji, aby jsme mohli nabrat cestující na Prašném mostě. Tak, zahlásíme. Prašný most. Příští zastávka Vozovna Střešovice. Jinak vám chci moc poděkovat za aktivitu, kterou v poslední době tak vlastně na tomto kanálu přinášíte v celkem hojném počtu, za což jsem moc rád. Ať už to jsou zhlédnutí, lajky či odběratele, tak stále to roste. No a proto se snažím nějak ty videjka pro vás dělat co nejčastěji, nějaký ten interval. Každých 5 dnů videjko se budu snažit dodržovat, jak je to poslední dobou. Tak doufám, že vám to bude vyhovovat, stejně jako mě, a budeme pokračovat v tomto tempu i nadále. Tak, je 9:13, tak my pojedeme. Nic tam nejede, tak přejedeme do jiného pruhu. No tak. Výborně, už to přiřadilo. Tak, před náma z druhého směru jde kolega. Úplně nevím, na jaké lince by to mohlo být. Vypadá to, že jde na Davidskou, tak by to mohla být právě 143 nebo 180. A nebo ještě 174 na Hradčanskou. To je také možné. Tak, cestující pomalu nastupují, což je dobře. My se koukneme na jízdní řád. My jsme teďka Vozovna Střešovice, poté Malovanka, Koleje Strahov a Stadion Strahov. Tak, pojedeme. Přeřadíme se už do toho pruhu, protože pak na křižovatce budeme odbočovat. Tak, klučina čeká, tak jedeme. Jo, ty karosy jsou moc pěkné, tady Vomsy. A nejen Vomsy samozřejmě. Tak, tady je linka 1. Teda myslím si, že jde teďka doprava, ale nejsem si úplně jistý. Tak, další kolega, ten je na lince 143. Do zastávky Petřiny jede linka 1. Jestli je zde někdo z Prahy, tak mi určitě napište do komentářů, jak moc se mapka podobá realitě. Mapka je označena jako reálná, tak mi když tak dejte vědět, jak moc se to podobá.
A jestli těmahle linkama jezdíte, tak mi napište, jestli se třeba nějak ta trasa nezměnila nebo tak. Celkem mě to zajímá. Hlavně vím, že 180, tak jestli jede z Davidské až na Zličín, obchodnímu centru, ale to stejka nejsem úplně 100% jistý, jestli je to 180. Ale končí dál než na sídliště Řepy. No, teďka tady zablokujeme levý pruh, protože máme celkem dlouhý autobus. No. Blokujeme tady 2 auta, ale bohužel. Já se nezahlásil z Střešovice, tak ještě dodatečně zahlásím. Vozovna Střešovice. Příští zastávka Malovanka. Tak na Malovance máme být 9.17, 9.16, tak úplně nevím, jak to chceme stihnout. Zpoždění máme více jak minutku. To zatím není nic hrozného. No tak, jedem. Výborně, jedeme. Tak tady opatrně, ať nenajedu na obrubník nebo nevrazím do toho auta. No, těsně, ale v pohodě nakonec. Tak, teďka za Malovankou, tak nás čeká celkem prudký stoupák právě na stadion Strahov. Tak uvidíme, jak se s tím karoska popere. No, zrovna jsem zastavil, hledej zelená, no. Tak, přejedeme na tramvajové koleje. Na této mapce tak navigaci nepotřebuji, protože tady jedete vlastně skoro furt po hlavní. Ta 180 a 143, tak stačí si zapamatovat, že odbočujete za Střešovicemi. Pak už je to v pohodě na to zapamatování. Tak, máme zelenou, vidíme, jestli ji stihneme. Vypadá to, že ano, tak pojedeme. Zahlásíme. Malovanka. Příští zastávka koleje Strahov. Tak už jste mohli slyšet, že se pomalu blížíme na Strahov. Teďka jsou před námi koleje Strahov a poté už konečná. Tak zavřeme dveře a pojedeme. Nikdo tam není. Tak, teďka se do toho kopce rozjet, ale zatím to karosa zvládá, tak snad to bude všechno v pohodě. Jinak já se omlouvám, že furt do videí beru skoro ty stejné autobusy, jo, na Havířov Urbanway do Prahy karosa. Snad z Prahy tak je možná jedno video s tím Ikarusem a to je tak všechno, pak jsme všechno jeli s těmi kloubovými karosami. Myslím si, že linku 142, 180 a teďka jedeme 143. Takže jestli vám to nějak vadí, tak mi dejte vědět, já zkusím prohledat nějaké jiné autobusy. Nebo mi dejte rovnou tip, jaký autobus byste chtěli. A zkusím to nějak dát do sebe a natočit videjka i s jinými autobusy. Tak, tady už před náma je obrovský stadion jménem Strahov. Jestli je to snad i největší stadion na světě, teďka se nejsem jistý, ale něco takového jsem slyšel. Takže je to dost možné. Tak, tady opatrně to zatáčky se jde trošku rychleji, než jsem chtěl. No, nevadí. Tak. My teďka už vlastně ten stadion objedeme a už máme konečnou. Tak. Zastávka koleje Strahov.
Koleje Strahov. Příští zastávka Stadion Strahov. Tak, tady Stadion Strahov taky vlastně tady za rohem. My tam pak autobus odstavíme a rozloučím se s váma. Tak, celkem dost lidí vystoupilo. Zbytek nám jede až na stadion. Zpoždění jsme pěkně stáhli, což jsem rád. Stadion Strahov. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, mohli jste slyšet, jsme teda na konečné. No, trošku jsem to přejel, ale s tím bržděním tady u té dlouhé karosy to nemám úplně vychytané. Jo, procházím mi přes autobus, super. Nic, měli by to být všichni, zavřem. Tak a pojedeme na odstavnou plochu. Tady na Strahově. Výborně, pouští nás. Tady jede kolega z vrchu. Teďka úplně nevím, na jaké lince by to mohlo být. Tak. Pořádně si nadjet. Výborně. Tady taky kolega na 143, tak dáme to tady mezi sorry. Tak, výborně, vyskočil nás jízdní řád. Já nám to zabrzdím. Tady co kolega? Ten už odjel, nestihl, bohužel se nestihl, co to bylo za linku, to nevadí. Tak, tady vypneme topení. Tak to by bylo. Nerozsvítili jsme, výborně. Tak, myslím si, že si otevřeme přední dvířka. Jo, ještě zrušíme jízdní řád. Tak. Vypli jsme motor. Vypneme světla, elektriku. Tak, to by teda bylo. Já vám děkuju, že jste tohle videjko sledovali až do konce. Jestli ano, tak určitě, tak jestli vám líbilo, tak zanechte like. Po případě odběr, pokud nemáte, budu za to moc rád. No a u dalšího videjka zatím ahoj.